Ahoj, ahoj, my vás zdravíme opět tady s Danym. Dneska jsme zase v Texasu, v Dallasu. A v minulém videu jsme vám ukázali, jak vypadá centrum města, že to tam je oproti LA jako dost pěkné. A dneska vám ukážeme některé čtvrti, které nejsou zase tak pěkné. Na Google nám trvalo asi tak 5 sekund najít některé lokace, tak dneska se na pár takových lokací podíváme. Tady se nacházíme teďka v části, která se jmenuje South Boulevard Park Row. A tady u jednoho místního liquor storeu chybí pan v říži, protože jsme si všimli, že tady je pár stanů pod takovým dálničním mostem, nebo... Prvé stany, které jsme viděli za tu dobu, co jsme tu, tady. Ano, přesně. Velej, a hned jak opustíte letisko, už vidíte stany, tady nám to trvalo trošku dlouhší, ale podarilo se. Někdy nejenom na letišti, ale už přímo v té letišní hale, pár borců přikrytý igelitem. Hlavně prostě chceme ukázat věci tak, jak jsou. Prostě objektivně, abyste si dokázali vytvořit vlastní názor na to. Nechceme prostě vám ukázat, že Amerika je nejlepší a všechno tu je ze zlata a podobné věci. Hej, tak to není tady pravda. Tak zradila nás baterka, takže tady bude střih. Vyměnili jsme ji a to je na tom GoPro to nejhorší, že? Neustále se laguje. Každopádně tohle je asi nejvíc jako bordelu, co jsme tady v Dallasu zatím viděli. To je určitě nejvíc bordelu, co jsme tam potom viděli. Je to celkem odlehlé, ale jinak všetky ty mosty a pod dálnicama a pod mostama, většinu z nich je čistý, žádné stany, nic, no. Velej, každý jeden podchod bude mít určitě, bude osídlit. Ale však tady, 100%. Porovnej to s downtownem, kam jenom v downtownu si jdeš z dálnice, tady by všude byly stany, všecko tohle by bylo stagované. Vím si, že tady akorát spí jeden frajer, tam jsou tři stany, jen tady nic není. To, že tady je bordel, to by fakt stačilo, tohle by město by sbíralo za, prostě za odpoledne, víš co. Ale... Vyzerá, že oni na něco teraz makají. Jo. Jo, tohle bychom taky mohli projít. Takže tohle se bere jako za tu jako horší část, jo? Podívejte se, tady ty baraky ani nemají ploty. Jejte paní, nebo ok. Děkujem. Jo, tady. Downtown je jen takže my jsme přes downtown momentálně. Tady to je ten South Boulevard. Jdeme směrem na jug, prostě horší čtvrtí. To jsme nazvali teraz po cestě tam pod dálnici, takže to není to ani prýmu, že by to bylo tam, takže tam je úplně čistý, tak jsme neviděli nic. No tak tohle jako to, co jsme vám jenom chtěli ukázat, tohle, že to je jako taková jaká horší část, ale jako obrázek si udělejte sami, oproti LA je tohle jako hit paráda. OK, tak pokračujeme dál. Tak my teďka budeme pokračovat tady jízdu, tomuhle se tady říká jakože hood. No, čtvrt se volá South Boulevard. Park Row. A to, tady to je taky, to je ta South Boulevard, to je ta stejná ulice, po které jsme byli tam na tom mostě. Hej. Akorát tady zase pokračuje. Tak to by mala být technicky to ta je technicky horšia... Hud. Wow, ten nás prsknul dobře. Horšia čas Dallasu. Nevím, keď to porovnám s... co se považuje za horší časti LA, tak toto mi dojde prostě jakože jak... Kam tohle je Hancock Park, originál Hancock Park. Toto. Pozor na ty baráky nalavo teraz. Ano, však teď točím. Jako baráky jsou celkem starší, některé z nich jsou pěkné. V celkem zlém stave. Pěkné jsou, ale... jsou zachovalé, se na to podívej tady. Určitě bych se tady necítil v nebezpečí. Hlavně nemají mříže na oknech, jo. Nemají ploty. To jsou takové věci, kterých si třeba lidi nevšimnou, ale pokud máte mříže na oknech nebo ploty, tak to znamená, že se tady jako ta kriminalita je trošku na vyšší úrovni. To tady neexistuje. Jako v LA, když se pojedeš po South Central, však byli jsme tam teď nedávno, jsme streamovali na Twitchi. Chápeš, to bylo úplně něco jiného. Hej. To byl úplně jiný svět, než to, co vidíte tady. Jo, tady nějaká stará rozpadlá, jako třeba budova. Tady toto. Ale jinak je to úplně v klidu. Prostě předměstí. Jo. Tady pozor, je to doprava. To je prostě normálna, jakože... Tady supportují policajti. Kámo, toto je normálně residential area, to mi nedojde jak žádné ghetto. Přesně. Já taky ne. Prostě residential area. Je zajímavé, jak se to tady mění. Prostě jak někde tady tohle pro ně je horší čtvrť. Ono to není jako horší čtvrť, tam bylo napsané, že to je jako bad area of Dallas. Jakože asi ta kriminalita... Kdyby jsme je vzali do... No jo, někdo tady asi někomu ukradl kolečko je brusle, víš co, takže kriminalita nahoře. Ale kdybychom je vzali jako do LA, tak by čuměli. Co se bere jako. Tady potom Malcolm X jsme jeli včera, ne? Po této ulici. Toto, co vidíte, že tady nalavo je nějaká
Billy Date Early Earning Center. Jo. Vyzerá, že je zavřeta, takže. Middle School toho. Pojedeme ještě rovno asi. Nějaký ten liquor store na té hlavní křižovatce bychom jim mohli ukázat. Tam vidím něco, tam je. Můžeš jedy rovně, ono to je celkem jedno. Jo, tohle jako ty domy nemají mreže, většinou to jsou ty biznisy a hlavně liquor story. Liquor story jsou strašně nachylné na kradení. Hej, liquor story mají většinu mreže, a to je aj velej. Uh-huh. A města, kde mají například, že ti vykešují šeky. Toto před náma skoro vyzerá jak nějaká gated community. Dívej, tenhle mám mřížen. Hej, hej. To je první barák, který vidím fakt jako zmřížen. Tohle je nějaký, ano, to vypadá jak nějaké projekty tohle. No nevím, v takém projektě by jsem já žil. A je to zagejtované, tam se nedostane. A jako mohli bychom to projet, ale proč? Ani nevíme, co tady. A to škola vyzerá, že ta škola nefunguje, hej. To vyzerá, že to je nějaké staré pozatvárané. Škola po expirační době, no. Ploty jsou skončené. To by je asi ta hlavná ulice. Mm-hmm. Takže toto je ta gated community. Vypadá to, no jak nějaké takové projekty. Ty to porovnej s projektama v LA. Tam jsem viděl stany, počkat. Stany tam byly nějaké? Tady to tady mají? Je to nalavo vyzerá celkem horší, kámo. Fakt jo? No tak uvidíme, aspoň budeme totálně upřímní. Tady ukážeme lidem všechno možné. Hej. Chceme ukázat tak, jak věci jsou. Přesně. Jo, tady je už znatelně větší bordel. Toto skoro vyzerá jak projekty, toto ano, nalavo. Ano, ano, ano. Tady je už fakt znatelně větší bordel. Podívej se tady, jo. Tady fakt máš bordel. Kde jsme teďka? Tato ulice se volá Mayor Street. Mayor Street, jo? Hey, po starostovi. Jo, tady máš stany. Hej. Jo, jo. Ale tady, tu na tyto budovy, vedle kterých teda si jdeme, tyto... Jak jsou zabalení do těch koberců. Kámo, toto jsou projekty, hej. Toto jsou projekty, no. Tam tady už se nedivil, kdyby byla... Tady už je znatelně větší bordel. Kdyby byla ta kriminalita a drogy hlavně, lebo... A i v těch lesích, tady dívej se, tady taky někdo... Mám z toho taky trochu pocit, že tu na to je... Tu na se určitě něco děje, hej. Jo. Tu na máme další stany, typci tu opravují auto. Nebo... Wow, tu máme osadu. Tady je osada. Menší osada, lidi a... Mhm. Kokos, tak to tady mají taky. Tu nás jsou asi tam vzadu jsou taky stany. Je to tak schované mimo to město. Tu nás jsou asi nějaké low income housing, nějaká industriální zóna. To vypadá, no, jak nějaká industriální zóna před tím, co tu bylo. Tady jsou projekty. Je to tak mimo to město. Hej, toto je určitě nějaká chudobnější čtvrť. Podle toho, jak ty domy vyzerají. Jo, jo, jo. Tohle jsou typické takové ty baráky, no. Zkusíme tady doprava. Jo, jo. I tady úplně vidíš ten rozdíl, jako kdyby v LA. Tyhle věci máš přímo v centru. Tady v centru nemáš nic. Hey, a není to, na... není to tak rozdělené, jak to je tuna, že prostě máš ten downtown a potom jako čím dále od downtownu jdeš, tak vidíš ten rozdíl. Velej to máš, že jedeš 10 minut a prostě už vidíš ten rozdíl hned. Okay. To mi dojde skoro nějaká industriální zóna. Je to, je to určitě, určitě. Možná ty baráky, víš, co podřív patřili těm zaměstnancům, kteří tady jako pracovali v tom nebo něco, a teďka je to jako low income housing. Ale to, okolo čeho jsme teraz išli, ty šedé baráky a tam, co tam ty týpci, já nevím, něco robili, to určitě bylo nejhorší, co jsme doposud viděli. No to 100%. Hej, ale víš, co je hustý? My jsme jako kdyby otrnuli oproti tomu, víš? Tohle kdybys někde viděl, tak si řekneš, wow, co to je prostě a hey. Pro nás to je jako, toto je nic. Toto je úplně nic, protože tam máš jako kolik tam mohlo být těch stanů, třeba 40, dejme tomu max. Jo, co jsme viděli, jako 40 stanů to máš, ale je na jedné ulici. Jako z toho máš jednu křižovatku na skidrou. Přesně, jednu křižovatku na skidrou, no. Jako fakt otrneš tím, co tady jako v okolí uvidíš a tak. Ale zase, přejeli jsme dva bloky a bylo to úplně jiné, co? Jeli jsme kolem těch baráků, tam byly normálně ty jako ty vily a voda a toto. A potom přijedeš tady a najednou, a vem si, že naproti byly ty projekty, co my jsme říkali, že to jsou projekty, ty cihlové baráky. Víš? A ono to ve finále asi nebyly projekty, to byly možná fakt nějaká uzavřená jako komunita. Mm. A jo, teď jsme zase vyjeli tady a tady je to v klidu, krom tady téhle madrace, co tady leží. A nikdo se o ní nestará. Tady je trošku víc bordelů než... Nějaké pytle. Než co jsme to posla viděli, ale jako... Ale oproti San Francisco je to zlatý důl, tyjo. To prostě je úplně...
Nevím, potom video, co si ty pridal, tak ani nemám chuť. Kamo ten San Francisco například, že jistý. Jako ten downtown San Francisco je konec. Jo, zajet si do Silicon Valley nebo tam, jako OK. Ale další jako věc, jak můžete zjistit, že toto je ta nižší prostě společnost, vidíte Boost Mobile, hej, to jsou operátory, které například nevidíte v normálních čtvrťách. Oni vám dají Boost Mobile, Cricket, tu máme Liquor Store, koukněte na ten Liquor Store. Jo, přijď k němu. Můžete vidět, Liquor Store má mreže, to lebo a ty biznisy na té další plaze má mreže. Tu není nějaký klub, který... Manhattan Club. Nevím, či by jsem tam išel na zábavu do toho klubu. Nešel by si Kali do Manhattan Clubu? Dívej, jak se tam kalí na tom. Takže... Tam byla už kalba, už rána. Tam jsou zábavy. Jak máme ty tmavé okna, tak na nás všichni čumí, jak kdyby se tady se taky, tady se grilluje. Kam koukají na nás úplně šíleně všichni tady. No, tak černé auto, černé okna. Aha. Je, tak jsou to... tady také skupinky lidí, no. Tady taky. Ale tak zase víš to, kámo, nechceme někoho odsoudit len kvůli tomu prostě, že to no, jsou černoši, no, hej. To vůbec, hej. Prostě možno to jsou černoši, kteří nezarábejí strašně veľa penězí a nevím, stretávají se v skupinách lidí a přesně. Hej, tak nemůžeme povedat, zatím jsme neviděli nic, co by bylo strašně přesně, jako mě tady, nevadí jako vůbec, ale vůbec nic, protože když se, fakt jako když to porovnáme s LA, jo, tak v LA nás osobně jako strašně v LA sere jedna věc a to je, jak tam ty drogy kontrolují ten život na ulici, protože vy vidíte bezdomovce, protože uvidíte člověka, který neměl třeba v životě nějaké štěstí. Prostě můžeš se rozvést, manželka tě oškube o všechno, přijdeš o práci, můžeš se skončit, můžeš cokoliv. Ale prostě to, že se tam neenforcuje ta problematika drog, ale těžkých drog. Fakt jako fentanyl tam zničil prostě celé město a ono je to tam jako přijaté, už to všichni berou jako realitu. A to, že tady nevidíš na ulici jehly a tak, tak to je... Sice tady vidíš to jako low income housing, ale to vůbec nevylučuje tu lokalitu, že bys říkal, OK, tady jako je to nějakým způsobem prostě nevím, něco nebezpečné nebo něco, jo, prostě už jenom to, že tady nejsou ty drogy a že prostě nevidíš tady světované jako prázdné duše, co tady jenom tak se toulají po těch ulicích, tak už mě to nevadí, jako, že tady máš jako low income housing, to je jasný, ne, každý jako, jo, my taky tady jezdíme v, jako v půjčeném autě, víš co, a my jsme taky jako totální low income. To je asi dead end. Ale jako tu namůžete vidět, toto je určitě ta low class. Ano. Podle toho, jak ty domy vyzerají staré, že nejsou renovované ani nič. Ale furt je to stokrát lepší jako než low income. Tyho. Nevidíš tu prostě až taký ten bordel, jak by si viděl například v LA. Ano, ano. Prostě je tu čisto. V rámci toho, že jsme v low income tom, je tady to fakt jako... Tady by se má hodiny napíroval. Však tady nebudeš první, kdo tady zmikoval, když to tady vidíš. Jako fakt no, když potom jedeš v LA, tak tam potkáváš jako fakt prázdné schránky, to jsou jako lidské těla bez duše, protože jsou úplně jako, ten Fed je dostal úplně do jiné dimenze prostě a oni jsou ti lidi jako nejenom nebezpeční pro sebe, ale i pro okolí, protože on jde, macha kolem sebe prostě rukama, nohama, někdy v těch rukách drží ještě nějaký předměr a tak. Tam jak jsme natlačili to video pod tím mostem, jak tam byly ty tři stany, a jak jsme prelezali pod tým plotem, tak akurát išiel ten jeden bezdomovec a... Ty jsme šli pro baterku, no. A išiel zpátky do toho stanu a v tom momente, jak išiel okolo mňa ten bezdomovec, tak normálne mi povedal, hey, what's up, man. Úplne normálnych týdek. To musím poznať, že musím povedať, že za 5 rokov sa mi to... Za 5 rokov sa mi to veľa nestalo, že... Ti ukázal? Hej, no, tady ma tady teraz další týpek pozdravil. Za 5 rokov sa mi nestalo, aby bezdomovec ma proste prvý oslovil ešte k tomu, že by povedal, hej, what's up, man. Většinou takže, hej, je to proste iné. Ani to, že proste jazdíme teraz po tých komunitách, ktoré určite nesú z tých najbohatších... Nečumí na nás divne. Nečumí na nás. Jako dostáváme pohledy, ale není to prostě ten agresivní pohled. Necítím se prostě, že by se tu něco mohlo stát, chápe? Ano, taky to tak myslím. Jo, hej, já to chápu. Je důležité, já nevím, jestli jako lidi se do toho dokážou tak cítit, jak my. Já to chápu přesně, co se mi snaží říct, protože to vnímáš každý den, víš co? Je například, že šoferujeme to a například vidíš těch lidí a pozerou se na nás, ale nemáš ten pocit, že by začali na tebe jít na tvoje auto a začali například, nevím, nějaké problémy alebo něco, takže by ti házel do auta nebo něco, no. Však v tom San Francisco po nás týpek hodil flašku normálně, jako skleněnou, víš co, rozbila se mi metr před autem. Protože to byl dealer, ne, a on viděl, že ho točíme, ne. Jsem na srance schoval za lampu a jak jsme se rozjížděli, tak vzala, hodil před náma tu flašku, já jsem to akorát netočil už. Protože jsme se rozjížděli.
Kam, jak ty jsi hovoril, například, že mi nevadí to, že jsou lidé bezdomovci, může to stát každému, ale to, no, že se ty se rozhodneš, že na té ulici zostaneš, to už je tvoje osobná volba. Protože víš, že to ty programy nebo věci, jak se s tama dostat, tady jsou, jenom že oni nechcou, jo. Protože my jsme, víte, co je nejčí sranda, že většinou, jako kdyby, většinou, když se budete bavit s Američanem nebo s někým takovým, kdo jenom kontou jezdí a nechápe to, tak on vám řekne, že to je, protože jako nemají příležitosti nebo tak. Ale potom, když se bavíte třeba se mnou a my jsme za těma bezdomovcema hodně krát šli, mám nespočet prostě rozhovorů a i spousta krát jsme se s nima bavili, co jsme ani nezveřejnili třeba, protože to úplně nešlo. Tak přesně víš ty důvody, proč tam jsou, víš? A spoustukrát všechny ty věci, co vám jako lidi říkají, kteří o tom jako vůbec nic neví, tak oni jsou úplně mimo, jo? Protože já jsem s nima fakt jako mluvil hodněkrát, takže mám na to nějaký názor, vím prostě, proč tady jsou a řekneš borci, proč se nechceš jako debit dostat od toho? A on ti řekne, no, protože jako mě tady nic nechybí, víš co? On má všechno, on má prachy. Přesně, mě sa... Nikdo nekontroluje a žije si prostě normálně. A tohle prostě je neskutečný, že tohle jako mě celkem vadí, že ten člověk nepřispívá a nesnaží se jako kdyby přispívat do té society vůbec nijak. A akorát jako tam vyloženě dělá bordel, protože velej oni dělají bordel. To vidíš prostě denně na těch ulicích. My to vidíme prostě. Mně osobně za párkrát stalo to, že napríklad som stretol bezdomovca, ktorý mi proste povedal, že on je homeless by choice, čo znamená, že on proste nechce mať normálny život, hej, že on si vybral to, aby bol na ulici a povedal, že ešte normálne ti povedia tí ľudia, že nie sa to, že ešte víc ľúbi než normálny život, hej. A potom potkáš niekoho na vozíčku, kdo třeba sa snaží, fakt ešte třeba úspešný a vidíš, aký je to proste borec, že by dal cokoliv za to, aby byl ako zdravý. Není, ale i přesto se jako na ten život nevybodl a prostě jede dál, jo. A třeba je fakt úspěšný v něčem, co dělá, jo. Může být sport, může být cokoliv. A potom tady vidíte jako lidi, kteří mají dvě ruce, dvě nohy, jsou zdraví, akorát si prostě vybrali to, že budou na ulici a budou otravovat vyloženě život ostatním lidem. Sami jo? Si vytvorili duševné choroby, o kterých si v životě nepočul, ale oni tvrdí, že jich mají, hej, a to je důvod, proč se nedokážu zaměstnat za podobné věci. Jo. Takže tohle jako kdyby my jsme chtěli ukázat, jaká je ta jiná čtvrť, jako kdyby Dallasu, ta low income, ale furt mi to nepřijde, jako že by to bylo jako ultra ghetto. Je to prostě low income housing, no a co, jako když tady byli lidi, kteří zarábí míň, ale žijou tady úplně v pohodě, tak nemám proti tomu jako nic prostě. Jo. Prostě samozřejmě my tady nežijeme, takže my to hodnotíme podle toho, co vidíme a stále to porovnáváme jako s LA, jo. Možno někdo, kdo žije v Dallasi o mnoho dlhší a má tu zkušenost a může se ví, co za to děje, tak by vám dokázal povedat jinak, ale prostě to jsou naše dojmy, které my jsme v Dallasi prvýkrát. Hlavně kámo, já už víš co, jak už jsem v tom LA nějakou dobu a hlavně to neustále jako kdyby točím nebo zajímám se o ten problém, tak mám na to úplně jiný názor, než třeba jako nějaký divák, který se jenom dívá na určitý segment toho. Hey. Jo? Že prostě víš, proč to je. Víš, proč třeba tam je ten problém takový a tady není. Kolikrát vidíš prostě věci, které, já nevím, pár roků dozadu si ano, si nedokázal představit a teraz už jako pozřeš na to a nevnímáš to, hej? No? Jako je, už to je realita. Ano. Hodně často, když jsme se o to nezajímali, když jsme třeba netočili videa a tak jsme jako se ani nezajímali. Třeba víš o té věci, jenom jsme to tak brali, ano, brali jsme tak povrchně, že to vidíš a máš na to nějaký názor, ale nic o tom nevíš. Ale teďka prostě o tom vím jako fakt dost. A fakt jako ten problém s tím jako být bezdomova v LA je úplně o něčem jiném a to ani nesouvisí s tím, že fakt si jako bezdomova. Tam je to úplně, tam je to úplně vidět, o něčem jiném. Mreže a podobné věci. Liquor store, tady máme. Je to husté, no. A jen podle mě jako to ghetto tvorí fakt len to, že tu žijí lidé, kteří nemají taky velký příjem a ty domy jsou v ten stave, v jakém jsou, že některé domy fakt vyzerají, že se každou sekundu zrůtě. Rozpadnou. Ale jinak je tady spousta baráků, který... Ty kokos, někdo na mě skoro nebude. Viděl jsi to? Musel, že ti ťukne. Ale není to zase až takové strašné. Čekali jsme to horší, ne? Určitě to není to, jak jsme to očekávali, alebo si to představovali. Přesně. S naší zkušeností z LA. Přesně, přesně. To je zase tam Malcolm X. Ještě tam to projedeme rovno možno. Je tu na ně nějaký autoservis vyzerá. No tady by sundávaj pneu. Jo, hele, je to úplně něco jiného, jako kdyby, než v Česku to, co vidíte, něco jiného, co vidíte jako v LA, něco jiného úplně, než vidíte v tom San Francisco. San Francisco je fakt jako ještě nad LA, co jako se týče extrému, když se o tom budeme bavit, protože to, co jsme viděli v San Francisco, já už tam nechci, jako, víš, jako,
vzal bych tam třeba rodiče někde do, nevím, Silicon Valley nebo na Golden Gate, tam už sice byli, ale žádné jinačí části San Francisco už jim jako ukazovat fakt nechci. A tady... Typci sedí v autě, nemá kolo. On tam, na heveri, na on tam sedí na tom heveru v tom autě, že jo? Jo. Takže i tohle je Amerika prostě. Sheriff Brown. Amerika není jenom LA. Ale kam, jako ghetto, a když sleduj ten park, koukneš na ten čisto, park, čisto. Tam nevidíš papír, tam nevidíš bordel, nevidíš tam nic. Stan. Název ghetto je špatný pro tohle, prostě je to low income area, to není ghetto tohle. Některé domy jsou jakože, může zjavně, že jsou opustěné. Mm-hmm. Jo, pojem ghetto je tady úplně jako špatný. Toto. Jo, toto by jsem jakože... Nevím, podle toho výzoru možno to můžeš nazvat ghetto, ale tak v mojem slovníku ghetto znamená něco, kde se určitě nesítíš v bezpečí, no, jasně, kde je o mnoho větší kriminalita a kde se hlavně drogy. Vyskytují všude, no. Už jenom to, že fakt nevidím ty žluté víčka z těch jehel, z těch stříkaček po zemi. Diabetiku. To jsou věci třeba, víš co, že normální člověk si to jako moc nevšimne, ale já třeba jako potom LA jdu a to normálně vidíš. Lebo přesně víš, co to znamená. A jo, a hlavně ty víš, jak kde to hledat. Přesně, přesně víš, jaký projde. Problém to tvorí. Ja? Ano, no, a že to je ten největší problém toho, co se vele děje, je ten drogový problém. Nebo vidíš týpka, který jde po ulici a chce po tobě prachy a v ruce drží alobal. Tak okamžitě vím, na co ty prachy chce. Normálně člověk by si myslel, jako tak alobal on drží. No jo, jenomže já přesně vím, na co on ten alobal používá. Hej, když už víte, víš? Na co on, jak si oni dokážou prostě ty drogy připravit víš? Je. Takže jeďte šéfíku. Jo, takže proto máme na spoustu věcí i třeba takový názor, jaký máme a tak, protože už víš co, jak to zatroubil pro tebe. OK, tak asi stačilo, ne? Tak co lidi, jak to hodnotíte tady? Napište nám do komentů. Nějaké obchody ještě, co vyzraju, že... Pokud by se vám třeba tyhle videa líbily, tak bychom se mohli občas třeba, nevím, mohli bychom se vydat do Detroitu, nebo do Chicaga, nebo do některých takových jako měst a zase vám ukázat, jak vypadá, dejme tomu, centrum versus ta periferie. Tím pádem bychom si my víc rozšířili obzory o tom, jak Amerika vyzerá. Ano, kámo, mi to strašně otvírá jako obzor, víš? Že se jako, tady vidím tu real věc, jo? Že dejme tomu, jo? V LA nějakým způsobem dopadnou volby, v New Yorku dopadnou nějakým způsobem volby a lidi se diví, že jak to, že v celé Americe to nedopadlo stejně. No je to proto, protože tohle, jako. Protože tady bydlí taky lidi. Tady, když se pozrete na ten obchod. Takže toto vlastně tvorí víceméně to ghetto, že jsou ty obchody jsou opustěné, jsou v ten stave, v jakém jsou. Mm-hmm. Ten vizuál, no. Vizuál prostě je takový. Myslím, že to je většinou ta vizuální stránka. Mm-hmm. Možno v noci se tu něco děje, ale... To se děje všude. To se děje to tam všude. Tak jo. Hele. Tak tohle by bylo všechno. Díky, že jste tady byli. A zas někdy příště, pokud byste měli nějaký námět, co bychom třeba měli natočit dolů do komentů. Případně pokud byste chtěli fakt vidět jako nějaké další města, tak ukažte na tomhle videu nějaký support. A my se třeba klidně vydáme do města jako Detroit, Chicago. Nebo prostě i někam jinam. Tak se mějte a zase někdy příště. Čau.